Krásný den, přátelé Jihočeských víkendů. Dnes jsme na Prachaticku, čeká nás hrad Hus a kolem Křišťanovického rybníka po modré k němu vyrážíme. Jdeme po hrázi nejvýše položeného rašelinného rybníka Křišťanovického, který je prázdný, protože byl v říjnu vypuštěn, bylo hodně ryb a začíná se rekonstruovat a těsně za ním se napojíme na modrou značku, která nás dovede až ke zřícenině hradu. Po cestě k zřícenině jsme našli tuto krásnou, kouzelnou dokonce studánku, která byla obnovena v roce 2009. Po příjemné turistické cestě jsme na zřícenině. První zmínka je z roku 1341 a byl založen Janem Lucemburským. Sloužil k ochraně okolních vesnic na Zlaté stezce. Pod námi krásně teče řeka Blanice. V roce 1341 povolil král Jan Lucemburský v místě zvaném Na Husy postavit hrad k ochraně nově zakládaných vesnic v okolí Záblatí a zdejších rýžovišť zlata. Hrad byl postaven na úzkém ostrohu, který v zadní části klesá k řece Blanici. V této snížené části se nacházelo předhradí a hradní jádro zaujalo nejvyšší část dispozice v čele hradu nad Šíjovým příkopem. Zřícenina hradu je volně přístupná. Přímo přes ostrožnu se zbytky hradu vede modře značená turistická trasa z Libínského sedla do Volar. Od roku 1963 je chráněn jako kulturní památka. Po překonání lávky přes Blanici jsme po nějakých pár set metrech došli k důlnímu dílu Cudrovice. Je to taková štola, která je zabezpečená a je to další zajímavost na této trase. Další díl Jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát z Prachaticka, nedaleko Křišťanovického rybníka hrad Hus. Začíná nám venku krásné teplé jarní počasí, takže neseďte doma a vyražte na další Jihočeský víkend. Mějte se krásně.